Michal Richter, obránce. A co Takáč, stroj na góly, záložník. Ten tam ozor, záložník. Ahoj Patrik Kovář, mám vyoperovaný chrupavky, nemůžu zatáčet. A to urmá obránce. S tebou. Obránce. Je moc. Moc hoši. Naši, pak, hoďte. Dan Richter, záložník. Edo, zkusíš to? No jasně. Z malýho vápna. No jasně. Ale z ruky. Ahoj, já jsem Ivo Táborský a chtěl bych potřebit svou manželku Martinu. Pane, nemůžeš na to. No tak, cíbe tři vedle. Konečně. Dobře. Točník. Tyhle mladý není pití. Tady dobrá. Dobrá hra, kamera. Nej, slaňka útočník. Já jsem standa skladná, ty dávajte bach. To je konec. Bože! Tady ten manský střední obránce. Tato? No, já byl. No, oni mají prý nejlepší techniku, tak to jdu potvrdit. A toto je ona! To je dobrá. Málo. Jakub Hora, obránce záložní. Ty pičo, to je kousek. Nivaldo, to je trén. Proto řekni, že na vojně se jednou... Přemysl Lejpš, brankář. Přemo! Mám zavušek, obránce. Víter pouká. Zdravím, jsem obránce a nemám fleka, tak hraju beka. No. No. Benjamin Balaš. Jirka, jsem rád z Teplic. Padne na desítku, dál to nepadne. Ty vole. Nemáme co ztratit dnes. Škodejču kuma, strike. Další. Ještě vidí tady ta partička, tady ta. Ty salami, strike. Jo, nejhoršího, jo, stando. Tak nejhorší jasný, ne? Salami! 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 První gol, prděle! Takhle mě chytil teda pivu. My nedáme nic. Lify, přežili kopečky. Oleckář za to.
Ty volečky, hele, pozor. Obla! První gol, prděle! Jsem Timo Filip, my to je. Tady Ondra! Admir Levakovič, záložník. Bravo! Leva! Ale leva! Je málo, Lewandowski. Ještě pár vachoušek záležník. Víc si hejtá ten skok. No je to hezky. Dávoši, je to málo, dávoši. Já jsem Hrošík Jeda Poustka, s fotbalem nemám vůbec nic společného, ale přesto to jdu zkusit, budu kopat z ruky. Vy proč je tady off? No, ty máš dva auliny, tak běž. Oh! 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 Oh!